lidi, tak tady je Martin, zahrajeme si Slendermana The Evil 3. díl, protože jsem tak dlouho nenatáčel, protože mi to nějak, jsem si to posral a možná mi s tím helpnul, takže můžeme jít na to. No, nevím, tak uvidíme, co nás tam čeká dneska. Jenom počkáme, jak se tam no tak si budeme zatím o něčem povídat. No tak třeba, že mám novýho Slendermana stáhnutýho. No a už by to mělo být. Mi to nějak laguje, ne? Hele. No, tak má to 3 kanoje, bla bla bla. A co je tohle, to zase z Oakside Park. A co je tady? Oakside Park, Zorbing, moje oblíbený. No tak se připravíme, abych jsem se doufal nepokakal strachy. To zní, jak kdybych se skoro pobil. Tahle je první místo. Papírek. Jako tady bude. Jo? Jen se to slomíme zase. Vy to uslyšíte, já ne. Hele, jsou už 2 hodiny. No tak 29 by se hodí. A co sakra? OK, peklo začne za... Teď! Běž. Tyjo, já už se bojím. Od té doby, co jsem to nehrál, se fakt vždycky poseru, když na mě vybavne. Jako ve Slender Pages. Vždycky, když je za mnou, tak se poseru. Jo, další paproš. Jdem dál. Tak jo. Sakra, mě se to laglo. Promiňte lidi, že se to tak laguje. A já nevím proč. Já nic nevidím. Jestli se zase poseru, tak poděkuji. To si fakt nebudu. Prosím, ať neumřu. Utíkej. A sakra, další papírek. Ne, další aut. Ne, do toho baráku se mi nechce. Já do toho baráku nejdu. Bojím se. Už se mi mrazí v zádech. O, do prdele. No, doufám, že se nepobliju zase. Debil. Tyjo. Třetí papírek.
Sakra, kde? Vole, zdrhej! Mě nedáš! Další papírek! Já nepadnu! Ty mě sereš, Slendermane. Ty vole, neblokuj se ve stromě! Sakra, je tam. Jdu na tamtu stranu. Doufám, že najdu aspoň 5. papírek. Já si neskončím. Udělejte si klidně pro mě kvíz v Happy Wheels. Ale ať mě nezabije ten bílohlavec. Tady už budu 5. Snad. Jestli se teda neteleport. Padej! A sakra. Těch 5 mi stačilo. Ty teď začne pravý teror. Ty už natáčím přes 6 minut tady ve Slendrovi. Tady možná tak 7. Prosím, ať mě nezabije. Tyjo, já nepadnu. Hej. Já potřebuju najít toho Jeepa. Ale vidím, že se mi to nějak nedaří. Kulme. Hele, Hyho! Ty vole, já to dám! Ty už papírku, to už je hodně dost. Já furt chodím stejnou cestou, ty vogo, kudy furt jdu? Blbost. Sakra. To si já prdel, ne? On mě takhle ještě Jo, kudy jdu? Tady tu část nenávidím. Tyjo, já mu zdrhnu. Sakra. Radši zdrhej. Ty vogo. Tak. Dávejte lajky, odběry,
pište do komentářů, no tak čau.